nebude hromada zlata. Přijde trenér a to je náš tata. Ahoj lidi, já jsem Česklev a vítám vás u mého prvního vlogu. Tento vlog nebude jenom o AC Sparta Praha, ale o českém hokeji jako takovém. První věc, co si tady můžete vyzkoušet, je, že si nandáte virtuální brýle a budete jako brankář chytat proti virtuálním hráčům nájezdy. Něco dělám špatně. Co to je? Pět gólů? Jako proč? Další věc, co tady můžete vyzkoušet, je, že co nejrychleji se trefit do světelných obzorů, které se za chvíli ukážou na brankáře. Další věc, co můžete vyzkoušet, je, že se musíte trefit všem do všech otvorů pukem za co nejrychlejší čas. Doufám, že mě se to povede a budu to mít za nejkratší čas. Jdeme na to. Super. Před dalším trenažerem, než ho vyzkoušíme, tak radši zavřu dveře, protože tady mají i napsané na papíře a je to bezpečnost, protože kdyby se ty dveře měly otevřené, a hráli byste, a puk bych vám vlítnul na tu vitrínu, což vám ukážu teďka, tak byste ji rozbili a museli byste platit hodně peněz a ta vitrína není levná, lidi. Není opravdu levná. Další věc, co si tady můžete vyzkoušet, je, že si musíte vzít maximálně 20 puků, já jich tady nemám, 20, tak mám tady 18, a musíte se prostřílet co nejrychleji přes všechny červené otvory, které se ukážou na zemi, což vlastně jsou takové branky. Aby se tam neměli jednoduché, budou to hlídat hráči. Doufám, že mně se to povede a udělám to dobře a to za co nejrychlejší čas. Jdeme na to. Další věc, kterou můžete vyzkoušet, je, že vezmete puky a hokejku na vaší stranu a uděláte to, že v nejrychlejším čase se trefíte pukem, který posilíte hokejkou do všech pěti otvorů. Samozřejmě, aby to nebylo jednoduché, tak je bráně paří, jak jsem říkal u první stanice nebo prvního trenažeru, že paří ti odchovanem z letně. Jo, jdeme na to. Bum. Tak, poslední sekundy. Jo, pojď. A konec. Máme zlato! Jsme olympijští vítězové! Lidi, jak tady vidíte, Nagano. Nejlepší vlastně olympiáda, kterou Česko mohlo zažít. Byl to nejlepší hráči po Marka Židlickýho, po Jádra, bráně Hašek, kapitán Ružička a nejlepší hokejový trenér Ivan Venka. Tady to je výstroj Dominika Haška, mimochodem Česko dostal zlato na olympiádě, co byl vlastně první. A když to komentoval Robert Záruba s Bichnerem a blížili se poslední dvě sekundy a Česko hrálo proti Kanadě, nebo proti Americe, nevím, přesně Rusku, tak Robert Záruba řekl: jo, je to tam, jsme olympijští vítězové, Česko vítězí ve finále. A tak dále prostě. Takže to bylo vlastně, bylo to takové velké oslavy, na které český hokej a Česko nikdy nezapomenulo.
Toto je můj nejlepší klub, HC Sparta Praha. To byl jednou Spartan, nikdy nezapomněl, kde svoji lásku nechal. Když vlajkonoši táhnou za svou Spartou a za vítězství svoji duši prodaj, když Sparta dá svůj gol. Lidi, toto je aktuální mistrovství 2022, kde Česko získalo bronzovou medaili. Je to nejlepší vitrína, kterou vlastně Fin Slávy má, protože to je letošní rok. Vlastně Česko po 10 letech dostalo medaili. Tady vidíme bronzovou medaili, tady vidíme číslo 88. David Pastrňák tady hrál. V bráně byl Langhammer, Vejmelka, další hráči, útočníci. Teď měli skoro nějaké obránce. Hronek a další božský jména. A trenér byl Kari Jalonen. Říkám, že čtu úryvek. David Pastrňák po zápase dnesky dělal radost, že tým získal medaili. I pro Romana Červenku a Davida Krejčího. První dvě třetiny jsem měl hrozně rád. Nikdy ale stačí, jedno střídání a všechno se otočí. Proto ten hokej hrajeme. Moc mě těší, že jsme udělali nějaký úspěch pro český hokej a pro fan. Všechno, co se toto viděli v tomto videu, je jenom taková malá část, která se nachází v síni slávy českého hokeje. Když se kouknete za kameru tamhle do zádu, tak tamhle je NHL. Jelikož já NHL na můj kanál nenatáčím, tak jsem si ho sem i nedal. Ale pokud byste tady chtěli vidět a doříct se jako o všech různých hokejistech tady ještě, tak můžete. Hokejová síň slávy je otevřená dennodenně od 9 hodin do 9:30 večer. Ahoj, prosím o odběr, like a zvoneček a napište do komentářů, jestli se vám tady ten vlog líbil a nebo ne. Ahoj.